Ljudi, taj First Brewery, normálně, tady otevíráme Morpajkově Union. Ten, kdo mě chce podpořit, za tohle jsem utratil 1400, tak mi dejte prosím sub a jdeme na to! OK, jako těžká věc se je do toho dostat, jako já už jsem se do toho špatně jako dostával, když jsem si to koupil, tak pan JRCčkař mi to dal a normálně mi to už trošku dal, urvaný. Mám to roztrhnout, lidi. Jo, mám, jo. Díky bohu, že mi kameraman přines nůžky. OK. Sorry lidi, že to je tak dlouhý, jo. Oh, lidi, kámo. Já to vyndal. OK. Teď jdem na samotnou Morpéko V Union Box to otevřít. Tak jako hustý, že já už tam jsem, jak můžete vidět, tak fakt to není nějaký krám z Číny. Ale je to jako opravdický. Kamo, já jsem tak natěšený. Tohle za Morpéka V Union kousek. Já jdu na další kousek, který jsem tady získal. To je další Morpéko. Já to dodám do alba. Jo. Můžete vidět. Album mám new. Už ho mám trošku. Je. Sorry kamera. OK, takže v pohodě. Jako kdybychom to neviděli. Normálně kamera v pohodě. Jak můžete vidět, moje album je hezký. Mám ho skoro celý zaplněný. Sorry, že jsem jako nenatáčel. Třeba jak jsem otevíral jako všechny boxy nebo takhle. Jako je hustý, že oni do toho vůbec dali promokartu. Jako já nevěděl, že to bude zrovna profesor Burnett. Ale jako hustý, no. Tak, teď samotný velký Morpéko V Union. OK, hustý. Jsem pak do pod sklo, teď na ně nebudu šáhat. A jdem se vrhnout na samotný balíčky. Tak pojdem první Fusion. Fusion. Ještě vám ukážu, jak bude ta card trick. Card trick je vždycky 4. A normálně to je dobré, že to je normálně. Ty vogo, to roztrh. Jej, jsem nevěděl. Sorry, lidi. Tak tam, nevím, jestli bude nějaká dobrá karta. Možná jo. Udělal jsem blbě card trick. Tady jsou ty všechny pokeši. Jsem udělal blbě card trick. Luxray a poslední. Nic dobrýho. Dobrý, ale v pohodě, takže jdem opening dál. Další. Jej. Okay. Oh, kamo, to je těžký. Tak. Ježíš, Morpéko, jupi. Další Morpéko, jsem nečekal. Kamo. Co nějaká dobrá karta? Asi nevěď. Nevím. Moc dobrá karta to není. Tak, co nám přinese Brilliant. OK. Chvilku čekání. Já tam chci toho Charizarda Brilliant. Bůh ví. OK. Gible, Trumpage, Chimchar, Luxray, Energy. Dobrá. Bla. Tak se nikdy nedočkám. Další balíček jede. Další Brilliant. Věříte mi, že tam padne ten Charizard? Věříte? Taky si dáte like nebo odběr? Tak tam padne. Nepadnul Charizard? Ale padla lepší karta. Kámo. Jako nejlepší, ale je lepší. Tohle padlo. Dunkrost. S Trainerem.
Hezký, jo. Co můžete koupit za 500 tisíc. Ne, to ne, ale jako... Je to dobrý. Karta je dobrá. Všechno je dobrý. Já jsem dobrý. Každý youtuber nějak začíná. Jako já. Kvůli vám jsem teď utratil 1400, takže dejte odběr. Všichni, co na to koukají, dejte odběr. Jak na vás vlítnu. Baseballovou pálkou. Tak. Kamo, já nevím, ale já tohle, fakt tenhle, tohle video, co jsem natáčel jako poprvý po keše, nemám moc dobrý po keše, no, co se dá dělat, kombí. Rajstl, Usian, Koravil, různý kraviny další. Tak, prosím, Fusione, ať mi tam něco padne, nebo... Zavahnu kartu. Ok, tak znova, prosím, nějakou dobrou kartu, jo. Co k tomu mohu říct? Nic mi nepadlo. Dobře, takže čus lidi a uvidíme se u dalšího videa. Dejte like a odběr a uvidíme se příště. Čau!